Tvoje značka by nefungovala, kdyby si nebyl youtuber. Shut up, nechceš kapesník, aby ses vybrečel? Teď si povíme příběh o klukovi jménem Charlie. 8 let zpátky jsem začal natáčet videa. Byl jsem ještě student a přitom jsem vytvářel grafiku a weby pro firmy, abych odlehčil mámě, zaplatil školu, oblečení a mohl si dávat peníze pod matraci, jak se říká, a začít naplno dělat YouTube. Dřel jsem každý den, nezdával jsem se svého snu a dal jsem do toho maximum, abych dosáhl svého cíle. Cesta mi ukázala cestu a proto jsem tady dneska s vlastní značkou. Fairytale je přesně pro takové lidi, kteří se nevzdávají. Je to pro underdogs z nekompletních rodin, kde musí být silní, ale stejně si drží svůj charakter a vizi. Je to pro snílky a hustlery, kteří ví, co je to opravdu tvrdá práce. Pokud nechceš, aby ti utekl náš první drop, připoj se na waitlist, který je extrémně dlouhý. Brzo zveřejníme datum. Peace.